Tak, boiler Dražice. Dělá to, že já když ho chci zapnout, cvakne, jestli jste slyšeli. Nicméně světýlko se nerozsvítí. A boiler jako takový prostě nehřeje. Ta oprava je poměrně jednoduchá, já vám to ukážu, jak to poznáte, a oprava stojí asi 250 Kč. Tak sundal jsem víko a takhle vypadají vlastně ty střeva. Je tady tepelná pojistka, jestli se nepletu, a tamhle to vzadu je termostat. To, co bývá problém, už se mi to jednou stalo, ta tepelná pojistka odejde. A poznáte to úplně jednoduše. Vezmu si zkoušečku, podívám si, že sem přichází proud, přichází i tady do té tepelné pojistky. Když se podíváte, šup. Ale z té tepelné pojistky už ten proud neleze. A to je vlastně celý. Tahle ta součástka, tepelná pojistka Dražic, prostě odejde. Já už jsem ji měnil v roce 2019, boiler je z roku 2000 a teď bych nekecal, 2010. Máme vzadu cedulka, zkusím natočit. Tak. A to, co je důležitý, tady je krásně popisek i se značením. Tu tepelnou pojistku podle toho najdete. Neprodává se už ta originál z roku 2010, nebo jsem ji aspoň nesehnal, ale na KV Elektro. A tak nechci teďka dělat reklamu, ale vždycky jsem to kupoval tam, tak seženete jinou, která ji nahrazuje. Já už ji mám tady koupenou. Koupil jsem ji pro jistotu s tím termostatem, kdyby náhodou i ten byl špatný. Asi se to třeba bude v budoucnu hodit. A cena té pojistky je nějakých 250 Kč, tý tepelný. To znamená, nemusíte volat opraváře, nemusíte za to platit tisíce nebo kupovat nový boiler. Prostě stačí jenom tohleto. A důležitý je, že ten proud, který si můžete vyzkoušet, že dojde sem, což vidíte, že teď nedochází. Nám se to stalo před 3 dněma. Bohužel byl svátek v pondělí. Neměl jsem to jako opravit. Dá se to řešit. Ne úplně asi správnou cestou, ale ten přívod, který tady přichází, se dá napojit přímo dozadu na ten termostat. A tyhle ty dva modrý mezi sebou propojíte. Tu chvíli tu součástku, tu tepelnou pojistku prostě vyřadíte z provozu a ten boiler začne fungovat. Mám to vyzkoušený, opravdu fungoval. Některý lidi vám řeknou, že ta tepelná pojistka tam je k ničemu, že to vlastně není potřeba. Já si to nemyslím, ačkoliv nejsem úplně 100% elektrikář, asi by tam nedávali. A když jsem to zapnul, tak byl přemostěný, tak jsem ten boiler chodil kontrolovat. Aby se náhodou nestalo to, že to nevypne a nepraskne mi to tady. Jo. Takže pokud byste takovou věc dělali, tak jedině pod nějakým dohledem, a rozhodně vám to jako nedoporučuji jako něco, co by měl asi dělat každý. Ale říkám, sobotu, pátek se stalo, sobota, neděle, pondělí, svátek, chtěli jsme se sprchovat. Hodinka, 2, než se to nahřeje, myslím, že 2, bych nekecal. 2 hodinky tady toho přemostění, zapnout jistič, kontrolovat to na ukazateli, nevím, jestli to vidíte, aby ta teplota té vody nějak nevylítla. Nahřát si to, vypnout pojistku, vysprchovat se, druhý den znova. Teda pojistku, jistič. Takhle jsem to vlastně teďka dělal a teď jdu na to, že tu potvoru vyndám a dám tam tu novou. Tak, já mám vyměněno, kus za kus. Tady zatím ještě nechávám, to je zapojený ještě. Jo, tak já už ho dám pryč. Čidílko, tak, nahodíme si jistič, to jsem možná nezmínil. Vždycky schodit jistič, s tím něco děláte. A pokud se na to netroufáte, tak na to vůbec nešá. Tak, a sledujte. A už nám to svítí, už to je i slyšet. Nevím, jestli to je na tom videu bude slyšet, ale to je celý. Oprava na 3 minuty, 250 Kč a boiler jede dál.
Jak jsem říkal, už to dělám po druhý, to znamená ten boiler 2010, 2019 se to stalo poprvé a teďka 2023. Dohromady 500 korun. Samozřejmě pokud se na to netroufáte, a někoho se na to zavolejte, ale říkám, pokud jste trošku průměrně šikovný, tak tohleto si zvládnete vyměnit sami. Pokud si schodíte jistič, ověříte si to, že vám tam ten proud opravdu nejde, tak se není čeho bát. Přehodíte kablíky úplně stejně, jako tam byly zapojený, nebo si to doporučuji předtím vyfotit a je to hotový. Takže tak, mějte se. Tak, pardon, ještě jednu věc jsem zapomněl. Až tam budete zpátky zasouvat dovnitř do boileru, ty patrony, ty dva kabely, na jejich konci jsou ty čidla, které vlastně měřejí tu teplotu vevnitř a regulují to. Nebo čidla asi bude vevnitř, ale nechytejte mě za slovo, ale když tam budete vracet, tak je potřeba to zasunout až na konec, ať je to co nejvejš. Tak a teď už je to všechno. Zasunu to, přišroubováno, předrátováno, zašroubu zpátky víko, nahazu vistič, koupeme, sprchujeme.